Ahoj děti, na straně nadepsané Č2 v prvním cvičení je ještě jedno interaktivní cvičení, kde si procvičíme skládání předložkových spojení neboli předložkových vazeb. Začím? Zamouka? Ne. A teďka vlastně máte, slyším, dvě varianty. Zamouku nebo zamoukou. Na začátku předložka za, to tam bude ale mouku, nebo ne, mouku to nebude, moukou. Takže rozdělíme mou, dvojky, tíčka, kou, zase, výborně, složili jsme za moukou. Přečtěte s obrázkem, čteme to dohromady. Se sovou. Mhm. Předložka. Se. Sovou. So. Vou. Zase ta dvoukytička. Ou. Se sovou. Mhm. Tak, teď zkuste sami. Předložka, o kom? Výborně, ovo se. Čteme to dohromady, skládáme to s mezerou. Mhm. Tak a zase, teďka říkáte dvě možnosti. Na ruku nebo na ruce. Na počet písmen je to stejně, uvidíme. Takže předložka. První slabika RU. Tak a co mám dát? Q nebo C? Říkáte Q, tak to zkusím. MHM. Mm Na ruku. Tak a tohle je trošku těžší. S čím? Se, se, ke, rou. Se. se ke row, a zase O. se se kerou. Tohle zvládnete. u nosu. Tak a teďka říkáte, slyším za pole nebo za polem. A tady za pole, to slovo pole má jenom čtyři písmena, tady jich je pět, to bude za polem. Za polem. Ano, dohromady čteme. Za polem. No, tak tady je víc zase víc možností. S kola anebo s kolem. Tak uvidíme. A tady je víc písmenek, takže to bude to druhé. Lem. Čteme dohromady. S kolem. No, takže teďka na vidličce, asi ne, vidličce, no ale možná, že, jo, na párek, to by sem šlo, si dáte horštici. Pá, rek, na párek. Tak tohle dáte, tak to si počkám. Dvojkytička, au. Ta, nasedneme. Do auta. Ještě tady je něco? Ne. To bylo poslední skládání v tomto interaktivní cvičení a já jsem rád, že vám to takhle pěkně šlo.